Přejeme hezké ráno a už je tady s námi Leoš Mareš. Ahoj. Ahoj kluci. Ahoj Leoši. Děkujeme, že jsi dorazil, protože v pracovní době, dá se říct. Ano, já vlastně teďka vysílám v rádiu, ale nevysílám, takže je to taková zvláštní situace. Já jsem říkal právě kolegům, že jdu do snídaně s Novou a oni mi řekli, a proč si to domlouváš takhle na ráno? Jinak to nejde. Leoši, vlastně ale snídaně s Novou v tvém životě má poměrně významný takový moment. Ano, je to tak? Ano, já jsem v roce 97 vlastně na Nově začínal ve snídaní s Novou, ale moderoval jsem to jenom jednou, pak mě vyhodili. Ale byla to tvoje první zkušenost v televizi? No, nebo ne? Plus minus, jakože já taková veliká určitě. A potom teda přišlo ESO, nebo? Potom přišlo ESO. No a co přijde dneska večer, tak to je to hlavní. Dneska jsou jako na programu, nebo dneska začíná turné, které má jenom dvě zastávky na jednom místě, ve dvou datech. Dneska je O2 Arena a zítra je O2 Arena. Koncert 360, který jsme plánovali na jaro 2020. A ze známých důvodů se to pořád přesouvalo a tohle je vlastně už pátý termín. A dneska, já tomu nemůžu ani uvěřit, že dneska večer to zažiju. Konečně to, co jsme prostě pilovali 2,5 roku. Byl tam moment, kdy už jsi byl beznadějný, že jsi měl pocit, že se to snad neuskuteční, jak se to neustále odkládalo? Myslím, že všichni jsme procházeli takovými stavy, že to byly v euforii, pak beznaději zase, frustrace, něco se nedařilo, ale lidi překonávali mnohem větší překážky, než nějaký koncert v O2 Areně, takže to určitě nechci nějak jako zveličovat. Faktem je, že najednou je to tady a já se cítím šťastný, že to konečně dotáhneme, takže kluci, kdybyste se chtěli třeba přijít podívat dneska večer, tak lístky jsou stále ještě v prodeji. Ještě nějaké jsou volné. Lístky jsou i tady u nás, ty jsi donesl 8 lístků pro 4 výherce. Takhle, já jsem jich vzal jakože 8 s tím, že třeba dám 2 do soutěže a vy jste říkali, jestli vám je nemůžu dát všechny, takže proč ne? Proč no, tak, ne? Tak děkujem, ty tak jsou mi to využijem. Ty jsou tady na zítřek, to je pro ty, co by to třeba plánovali až na zítřek, že si musí domluvit třeba hlídání a, nebo cestu z Moravy. Tak přátelé, jestli chcete vyrazit zítra na koncert Leoše Mareše v O2 Areně, pište na snídaně@nova.cz a upřímně je mi teď líto režie, myslím si, že e-mailová schránka bude hodně plná, tak neváhejte, rovnou pište. Koukali jsme na tu stage, ta se staví už od středy. Ano. Něco vypadli One Republic z haly. Konečně. Vyhazoval si je. Něco odjeli, tak jsme tam najeli. Je to veliká stavba. No. To nemají ani ty největší hvězdy takovouhle stage. No ale ono to není tím, oni jsou skutečné hvězdy. Jo? Já jsem moderátor snídaně s Novou, takže ale zpátky nohama na ten pánu. No, jasně, oni jsou opravdu hvězdy, oni s tím objíždějí celý svět, takže oni vlastně musí to opravdu postavit za den, zbalit to a druhý den být třeba ve Vídni. Jo. A taky ty haly jsou různě veliké, takže vlastně oni vždycky staví tu show podle toho, jakými halami budou projíždět. Když to my máme tu možnost to stavět do limitu té obrovské arény ve Vysočanech v Praze, která je druhou největší halou v Evropě mimochodem, takže je fakt obrovská. Další přípravy neprobíhají jenom v O2 Areně, ale vlastně i u tebe doma. Včera na Instagramu jsem viděl, že tvoje manželka ti vytrhávala obočí. Je to pravda. Ona mi říkala, takhle tam nemůžeš jít. Že Brežněv nedorazí. Počkej, Brežněv měl být původně a ona mi to vždycky jako vytrhává a říká, to tě tak změní, to je prostě, já nevím, proč si to neděláš sám, to je prostě tak obrovský zásah do obličeje. Takže pánové, jste mě byli předevčírem, tak jste mě nemohli poznat. Já teď jsem tady jako, takže děkuju svojí ženě a zdravím jí, protože mi psala, že si s dcerou normálně pouštějí snídaní s Novou, takže lásky, ahoj. Koukáme i tady na tvůj klip Svalnatec, což vlastně teďka už zase trošičku seš, protože jsme koukali, že trénuješ, ty přípravy jsou i co se týče těla, že jo, tak krabičková dieta, viděli jsme, že řízečky si nedáš, kontuálně v zázemí. Tak... Děkuju, že jste si to takhle jako nastudovali na mém Instagramu, Ondřej. Sledujem. Já tě taky sleduju, Johane, tebe taky, já vás mám moc rád. Měl jsem vás rád v rádiu, mimochodem. Děkujeme, to je milý. Takže děkuji, že jste to nastudovali. No, je to pravda, já jsem potřeboval, má to byla trochu jako jakože z praktických důvodů, že my jsme před 2 lety nakoupili kostýmy. A ty kostýmy mě nebyly. A to není o tom, že si jako můžu vzít něco jiného, protože celé to vystavěné hodně, jako že prostě se to celé jakoby nakupovalo s nějakým plánem. Takže jsem nemohl jako říct, tak mi vem to sakovič, takže jsem taky hodně upnutý. Tak jsem musel zubnout, ale zase žena měla radost. Dneska jsem se ráno sprchoval ve 4, přijel jsem v 1 ráno ze zkoušek z haly a ve 4 ráno jsem stával do rádia a sprchoval jsem se a moje žena za mnou poslala větu, kterou jsem neslyšel roky.
No, já jsem šel jako do sprchy a ona mi řík, slyším najednou z postele, ty jsi krásnej. Tak, když jsi to říkal, tak bylo mě, tak tě to zasáhlo. Mě to zasáhlo, protože hoši, poslední 4 roky jsem neslyšel nic jiného než. Takže rozteklý sněhulák, vidím. No prsíčka trošku, viď? Nechceš pod prsenku? Stihnul jsi to natočit, nebo aby si to zaznamenal? Ne, já si to budu navždy pamatovat už, tohle si budu navždy pamatovat. A jenom mám vzkaz pro svoji ženu, že neboj se, teď to udržím na léto. Přátelé, máme pokyn z režie, že už máme 4 výherce, kteří máme se už, zítra podívají na koncert Leoše Mareše, tak poprosím režii a diktuje jména, já se pokusím tlumočit. Dobře. Mě se opravdu našli tací, kteří jako chtějí strávit sobotní večer ve společnosti. Mám moc rád, když se spíš, když jsi veselá. Takže první výherkyně, Michaela Horáčková z Prahy. Kdo dál? Renata Kadlecová z Českých Budějovic. Hezky. Třetí výherkyně nebo výherce bude Lucie Pechlová. Ano. A čtvrtá výherkyně nebo výherce? Ivana Bednářová z Náchoda, tak i do východních Čech gratulujeme, tak to je fantazie. A já ještě řeknu takovou věc zajímavou. Představte si, hoši, že mě, já jsem taková jakoby poradna všech lidí, co přijíždějí, vyměňuji jim lístky, scháním jim dopravu a všichni teďka řeší, kdy to začne a kdy to skončí, kvůli kojení, pozor, a vlaku na Moravu. Údajně poslední vlak na Moravu jede 21.40, 21.45, takže když to dneska nestihnu, tak bude velká party v Libni. A kojení, to je člověče nová věc, to jsem úplně netušil, že vlastně ty holky si to opravdu musí naplánovat. My jsme byli v sobotu na Krištofech, ano, my jsme plánovali, jakože, aby jsme stihli mezi těma jednotlivýma kojeníma prostě vidět ten koncert. Takže chci říct, znovu se naposled otáčím k televizním divákům, že show, abyste si naplánovali kojení, začíná na vteřinu přesně, v 19.30. Tady jsem na Nově, takže tady s tím mají velkou zkušenost, co začíná na vteřinu přesně v 19.30. Takže v okamžiku začátku televizních novin začínáme i my v O2 Areně. Ty bláho. Torej nebude rád. Jo, ale ještě jsem chtěl říct, co můžu říct poslední věc. Já jsem dneska ráno zjistil, že v té O2 Areně bude i Štěpán Kozub. Znáte jasně, Štěpána známe. Kozuba? Tři tygzy, fantazie. Já jsem jeho velký fanoušek. Já jsem byl teďka na jeho stand-up show v jednom pražském divadle. To bylo takový menší a já jsem se královsky bavil. A teď jsem, dneska jsem si všimnul, že prostě oznámil O2 Arenu, takže bude první stand-up, první jako komický stand-up v O2 Areně v historii. Já to obdivuju, to je taková odvaha. 2 hodiny tam bejt a bavit lidi, ale on to zvládne. On je první člověk, který to fakt utáhne ve velký aréně. Takže já teď jsem se změnil ve fanouška, nechcete jít se mnou na Štěpána. Já úplně jsem si udělal teďka jako hezky, ani nevím, kdy to má, ale prostě dneska oznámil Štěpán Kozub a chtěl jsem mu vlastně říct, že mu držím palce, protože já jsem taky trochu jako snil o tom, že bych něco takového, ale pak se ukázalo, že na to nemám, takže nechávám to lepším. Leoši, ještě ty jsi zmiňoval, že zdravíš rodinu. Ano. Jak si užíváš roli otce, máš dceru, jaké to je? No, já se omlouvám, vy máte děti, kluci? Nemáme. Ne. Jaké to je? Protože i v posledních dnech byla kolem tebe taková poměrně velká kauza, tak jo, jestli už je to, už je to pryč? Jako musím říct, teď to bez nějako kliše, ale když vidíš tu dceru, když vidíš to miminko, tak prostě všechny problémy přestávají existovat. Takže já jsem jí dneska ještě, dnes jsem šel do rádia, jak jsem jí přenášel vlastně z jejího pokojíku, kde spí každou noc, vlastně k manželce do postele a prostě stačil jako jeden takový malý mikropohled jenom z pozavíček a dostal jsem energii na dnešní večer. Leoši, mi tady každý den mám pocit, řešíme inflaci, rostoucí ceny všeho. Zajímalo by mě, jestli to taky řešíš. Vlastně, jestli to je téma, který je pro tebe aktuální, nebo jestli vlastně tady to je úplně mimo Leoše Mareše. Já se omlouvám, lidi řeší svoje, každý má svoje problémy. A pro každého jsou ty jeho problémy ty největší. Hmm. Takže prostě každý problém je nejvíc důležitý pro toho člověka. Já to chápu. Takže omlouvám se, že vemu něco tak přízemního teďka jako tu O2 Arenu. Jo. Ale když se o tom bavíme, jenom teď prostě tím žiju. Totiž ceny vstupenek byly z roku 2019, kdy jsme to začali prodávat, ale náklady na tu show jsou aktuální. Platíme 2022. Teďka 2022 a je tam jistá disproporce, no, ale jak říkám, jsou důležitější věci a nechci tady jako říkat, že je to nějaká tragédie, takže prostě
Jenomže to aktuálně řeším teďka. Leoši, říkali jsme, že Štěpán Kozup je odvážný, že má O2 Arenu. Ty jsi taky velmi nejvíc, odvážný. Nejvíc. Dneska a zítra O2 Arena, koncert 360-kovej. Ano. Držíme moc palce, ať se to povede. Já moc děkuju a chtěl bych vlastně poděkovat prostřednictvím vás, těm lidem, kteří 2,5 roku čekali, že si opravdu třeba ty lístky schovávali, že jste si je schovávali, že jste je třeba nezahodili a že vůbec ještě po 2,5 letech máte chuť jako prostě přijet, protože jste prostě museli vydržet. Já se toho strašně vážím, protože jste se na to mohli vykašlat. Mohli jste být třeba dneska celý večer. A my vám přejeme hezký zbytek dne, ahoj! Na Instagramu třeba mít krásný večer. Tak večer, ahoj!